Tak Jindro, už zítra se představíme poprvé tady v Duslan Aréně ve slavné Lize mistrů. Jak se na to těšíš? Tak těším se. Samozřejmě bude to první, nebo pro mě první domácí zápas Lize mistrů, takže určitě se těším, no, jako všichni asi. Sestavu Interu Milan zdobí samá velká jména. Jakou hru očekáváš od našeho soupeře? Co bude pro nás důležité, abychom se soustředili? Tak určitě ta naše kvalitní defenzíva, co se týká naší strany, a z jejich očekávám velkou kvalitu těch individualit, co se týká na balónu. No, bude to velice obtížný zápas, ale věřím tomu, že jsme připraveni tak, aby jsme to zvládli. No. Každopádně máme už zkušenost s tím prvním zápasem, spousta kluků jsme to hráli poprvé, takže já to vnímám pozitivně v tom, že už víme, že do čeho jdeme a bude to jenom lepší. Vidíš to tak, že ta nervozita trošičku opadla po tom prvním zápase, který jsme zažili na Camp Nou, už přesně jak jsi zmínil, všichni víme, co nás čeká, už nás nemůže to zaskočit. Jo, tak říkám, no, je to určitě lepší, nebo nejlepší, ale je to ta zkušenost, kterou jsme získali tam, tak věřím, že to teďka dokážeme využít a podáme možná ještě lepší výkon, nebo určitě lepší výkon. Tak Buchy, už je to před námi, dnes nás čeká trénink a už zítra nastoupíme vůbec poprvé tady před domácím publikem k zápasu Ligy mistrů. Převládá u tebe natěšenost nebo nervozita? Určitě ta natěšenost, i když si myslím, že trošku té nervozity taky ještě před tím zápasem přibyde, ale určitě ta natěšenost a bude to velký zápas, takže se na to hrozně těším. Stojí proti nám znovu světový soupeř, nečeká nás nic lehkého. Co bude tím klíčem k úspěchu, kterého se budeme muset držet? No, bude to určitě to, co nás zdobí poslední dobu, tak určitě vycházet z kvalitní defenzívy a doufám, že oproti tomu prvnímu zápasu, co jsme měli teď na Barceloně, že budeme i nebezpečný víc dopředu a doufám, že se prosadíme. Už jsi zmínil ten zápas, který jsme odehráli na Camp Nou. Cítíš to i tak, že nás to může posunout, že si z toho můžeme vzít něco, co pro nás bude tím, co nás posune k tomu zítřejšímu zápasu, k lepšímu výsledku? Jo, určitě byl to první pro dost kluků tady. To byl první zápas v Lize mistrů a s takovýmhle soupeřem, takže si myslím, že to byl takový křest ohněm. A to nám určitě dodá nějakou sebedůvěru a to, že už máme za sebou takovýhle zápas, tak si myslím, že teď toho můžeme zužitkovat hnedka v tom dalším tady doma. Pavle, už se to blíží, Liga mistrů se vrací do Plzně, máme tady všude kolem nazdobený stadion. Oživuje to trochu ty pocity z toho, že jsme to znovu dokázali a dokázali jsme ji přivést zpátky sem. Jak to celé vnímáš? Tak já si myslím, že se všichni těšíme, že tady v Plzni bude Liga mistrů a moc jsme si to přáli, povedlo se to. Máme těžký soupeře, velmi atraktivní, co se týká diváků a samozřejmě pro nás obrovské zkušenosti, které se sem prostě budou hrnout s těmahle soupeřema a moc se těšíme. Čeká nás zase trošku odlišný soupeř, než byla Barcelona. V čem vidíš největší sílu Interu Milan? Tak já si myslím, že jsou velmi dobře takticky připravení. Vědí, co mají hrát, hrajou takovej, nechci říct uspávací fotbal, hrajou tak trošku, že soupeři povolej kombinovat někdy presujou vysoko. Sám jsem zvědavý, jak to bude vypadat naživo, protože v televizi prostě to mužstvo vypadá velmi kompaktně, až jako nepříjemně v tom, že si i ty hráči měnějí pozice a fungujou, vědí o sobě hodně. Zmínili jsme teď ty silné stránky. Na co se budeme muset nejvíce soustředit proti italskému vícemistrovi, abychom je dokázali eliminovat? Tak je tam Džeko, kterýmu se střelecky proti nám daří historicky, takže to je první nepříjemnost. Těch hráčů je tam zase spousta, je to prostě velkoklub italský nebo evropský v podstatě a asi tady je zbytečný jmenovat individuality, ale jak jsem říkal, to mužstvo je kompaktní, je schopný si vytvářet šance, je nepříjemný v rychlém přechodu do útoku a na to si myslím, že si budeme muset dávat největší pozor. Pavle, moc děkuju. Díky moc.